Připraví se Mezejová, Mičulková, Dvořáčková. No, super. Byl jsem v České republice asi ve všech Děkuji. Ne, byl jsem ve všech stajích skoro tady, všechny ty Morava celá. Asi nebyl schopný odpovědět. Asi se to zvládli. Komu to máš zaplatit, tam nikdo nebyl? Já jsem nevím, co tam nevím. Píše, to jsem nikde po celé České republice jsem to neviděl. Ale já jsem si nevšimla, kdo tady? Takže já to mám vypotřebovat, že to vypotřebovat. Já jsem viděla z toho balkona, jak jste si chodili tu kriminálku, ale... A kolik si platí za minuty? Kolik se? Si vymyšlí, že? Nevím. To je tady? Dárek, to je vypocené ve značně. Jo, tam půl hodiny máme pěkně. To byl 10, máš 5 korun? Startoval muže dvojice reprezentující